Potíže se televiznímu štábu nevyhnuli ani na dalším podniku. Naštěstí tamto organizátoři, firma Global Spirits a agentura Forsage, nevhodně agilním jedincům ihned vysvětlili a tak jsme mohli natáčet už bez problémů. Podobně jako v loňském roce, i letos se jel poslední finálový závod v Jim Beam Cupu, tedy mistrovství republiky v supercrossu v moravských Bučovicích. Podobně jako loni přijeli hvězdy amerického supercrossu a stejně podobně nepřál svatý Petr. Loni musel být závod o týden odložen. Letos se podařilo rozmoklou trať udržet v dobře sjízdném stavu. Bohužel hůře dopadlo parkoviště jezdců, kde bylo bláta požehnaně. A to sebou přinášelo vzpomínky jen pár dní staré na motocross národů, kde si s tratí rozbahněnou až za hranice regulérnosti dokázal poradit jen Stefan Everts. A přesto naše trio Čepelák, Kadleček a Kučírek tam uspělo. Z té nejtěžší konkurence vydolovalo velice cenné 8. místo. Mirku, bláto a zase bláto, ale vy jste na to z posledních závodů už zvyklí, ne? No vlastně je pravda, že poslední měsíc nezávodíme na ničem jiným, furt jenom bláto a teda předminulý týden v té Anglii na mistrovství světa družstev, tam to bylo extrémní úplně. Jak se vám na tak strašně blátivé extrémní trati jelo? No mě osobně špatně, protože já se nepočítám mezi blátivý jezdce, ale zase byla výhoda pro Michala Kadlečka a pro Jirku Čepeláka, protože to jsou oba dva bláťáci, takže jsem jako byl klidnej, jsem doufal, že oni potáhnou tu vlajku. No nicméně vy jste tam zajel docela fantastické výsledky. Nečekal jsem to, povedl se start a vlastně pak z toho se odvíjelo to další. Akorát tu druhou rozjížďku teda se mi znovu povedl start a upadl mi před kolo kluk, takže jsem šel do něho a zůstal jsem skoro kolo stát. Škoda. No, myslím si, že teda dost pomohlo to bláto zrovna, protože to byl opravdu těžký terén pro každýho a tam se smazaly rozdíly ve výkonech motorek, továrních úpravách, takovýchhle věcech. Tam už zůstalo jenom vyloženě na tom jezdeckém umění těch kluků a potom taky dobrý družstvo, dobře jsme drželi pohromadě a myslím si, že to byl nejlepší výsledek za poslední roky, co vlastně já jezdím motocross. Nepamatuju takový. V zákulisí se poměrně dost kritizuje nominace Jirky Čepeláka na úkor Petra Kuchaře. Petr Kuchař je váš týmový kolega. Jak vy se na to díváte? No, já bych tohleto nerad komentoval. To si prostě musí každý přebrat ve své hlavě sám. Jak moc vás mrzí, že jste nemohli jet do Fox Hillu na mistrovství světa družstev? Já jsem to viděl v televizi, abych řekl pravdu, nakonec mě to ani tak nemrzelo. Mrzelo mě akorát ten přístup toho vedení, který dělalo nominaci. Já jsem do poslední chvíle v nominaci byl a potom mě z takových divných důvodů vyškrtli, takže jinak samozřejmě je potřeba dát šanci taky mladším, úspěšným, takže mě to tolik nemrzí z pohledu jako jezdce. Počkejte, vy se už pokládáte za starého? No ne, tak absolvoval jsem v poslední době vlastně všechny ty motokrosy národů, takže říkám, je potřeba dát šanci taky jiným. Ale pojďme zpět do Bučovic. Mažoretky před finálovými jízdami mohly zatančit téměř suchou nohou a velké množství diváků se těšilo především na Američany. Největší hvězdou byl Casey Johnson. Tomu měli konkurovat především Willy Formánek anebo náš domácí mistr supercrossu Petr Kuchař. Z Ameriky dále přijeli ještě Jiří Dostál s číslem 222 a s číslem 333 byl poprvé v České republice Travis Preston. A samozřejmě nechyběl ani Petr Masařík, Zdeněk Kostelecký a další jezdci české supercrossové špičky. V semifinále Američané obsadili prvá 3 místa, ale v první finálové jízdě se start nejlépe podařil Petru Kuchařovi. Hned po startu havaroval Tomáš Petrman a zdržel několik dalších jezdců.
Takže vedl kuchař před Johnsonem, Dostálem, Zelenkou, Masaříkem, Prestonem, Kloudou a Kosteleckým. Petr Kuchař a Casey Johnson se brzy začali svým stoupeřům vzdalovat. Na dalším místě jedoucí Travis Preston chtěl, probíjel se dopředu a pomohl mu v tom především Petr Masařík, protože tento mladý jezdec měl ošklivě vypadající pád a z boje o první místo byl vyřazen. Podívejme se ještě jednou. Petr Masařík dlouho bojoval, bránil se překlopení, ale nakonec svoji Hondu neudržel a havaroval. Trochu se přitom uhodil, ale dál pokračoval v jízdě. Na špici byli stále Petr Kuchař a Casey Johnson a americký jezdec z Kalifornie, kde jsou přímo ideální supercrossové podmínky, na Petra Kuchaře začal útočit a také ho předjel. Ve vedení byl tedy Casey Johnson. Petr Kuchař se držel za ním na druhém místě. A dalo by se říci, že tomuto americkému mistru supercrossu stačil. Na třetí místo za Kuchařova záda se potom probojoval Jiří Dostál. Jezdec, který má sice český původ, ale už vyrůstal v Americe. Přesněji řečeno v Kalifornii. S Casey Johnsonem jsou téměř sousedé. Do oken svých domů se mohou dívat přes jezero. Casey Johnson předváděl, jak vypadá americká supercrossová škola. Všechny vlny přejížděl s lehkostí. Vypadalo to úplně samozřejmě, jako když jede někam na výlet. Petr Kuchař jel trochu tvrději, ale stále se držel na druhém místě. Třetí Jiří Dostál. Na čtvrté místo se probojoval Travis Preston s číslem 333. Dál potom následovali František Zelenka se startovním číslem 6, který využíval vynikajícího startu. Dál potom Vojtěch Brumla s 9 a Willy Formánek se startovním číslem 2. Ale bohužel převaha amerických jezdců netrvala dlouho. Jiří Dostál měl nepříjemný pád. Petr Kuchař u něj zastavil, protože tento pád viděl, ale potom dál pokračoval v jízdě, když zjistil, že Jiří Dostál se postavil na své vlastní nohy. Casey Johnson objel ještě jedno kolo. Tady je vidět, že za jeho zády pořadatelé upozorňují ostatní jezdce, že došlo k nepříjemné havárii. A Casey Johnson potom také zastavil u svého přítele a nakonec ho naložil na motocykl a pomaličku odvezl do depa. Oba dva američtí jezdci tak byli vlastně z první finálové jízdy vyřazeni. Casey Johnson za tento čin potom dostal cenu Fair Play. Vzhledem k tomu, že Petr Kuchař zastavil, tak do čela závodu se dostal se startovním číslem 333 Travis Preston. Petr Kuchař se pak ještě pokoušel jet stíhací jízdu. Začal trochu zkracovat Prestonův náskok, ale přece jenom byl trochu otřesen podívanou na velmi nepříjemnou havárii Jiřího Dostála, který má bolestivě naražená žebra, takže už tolik neútočil. Na třetí místo se tak propracoval František Zelenka a za ním jel s 9 nejlepší 125kář Vojtěch Brumla. Na 5. místě potom jel se startovním číslem 4 Miroslav Kučírek, který se poměrně hodně zdržel hned v závaru za startem. A Miroslava Kučírka pronásledoval mladý motokrosář Zdeněk Kostelecký. Ten má startovní číslo 10. Dokonce na Mirka Kučírka se silnějším motocyklem chvílemi útočil. Také Travis Preston jel podobně jako jeho týmový kolega z týmu Jim Beam Superstars, jel s lehkostí. A Petr Kuchař
ukazoval, že ze superkrosové abecedy umí skutečně hodně. Třetí František Zelenka a čtvrtý Vojtěch Brumla se ohlédl na Markuse Mausera, rakouského jezdce, který jel ve 125 na druhém místě. Celkově byl pátý. Na 6. místě celkově dojel Miroslav Kučírek, na 7. potom Bohuslav Svatoš z Litomyšle, na 8. s 10 Zdeněk Kostelecký, ale ten byl ve finiši ještě předjet Vili Formánkem. 8. byl tedy Formánek, 9. Kostelecký, 10. František Brumla a 11. Filip Klouda. Šachovnicový praporek v první finálové jízdě viděl jako první Travis Preston. Jako druhý dojel do cíle Petr Kuchař a potvrdil tak umění mistra České republiky supercrossu. Třetí v cíli František Zelenka a čtvrtý vítěz 125 Vojtěch Brumla. Oblíbenou atrakcí při supercrossu je takzvaný Jim Beam Jump. Petr Kuchař i Casey Johnson předvedli, že s motocykly se dají ve vzduchu dělat různá kouzla. Předvedli to i ostatní účastníci Jim Beam Jumpu. Podívejme se ještě jednou, co všechno Casey Johnson dokáže, a to prosím odraz byl trochu měkčí, takže nebyl tak jistý. Casey Johnson nakonec v Jim Beam Jumpu zvítězil a odnesl si za to i ceny. Do druhého finále opět velmi dobře odstartoval Petr Kuchař. Jel na prvním místě společně s Casey Johnsonem. A dobře odstartoval podobně jako v prvním finále i František Zelenka. V čele této druhé finálové jízdy byl tedy po prvních metrech Petr Kuchař s jedničkou, za ním jel Casey Johnson, který má startovní číslo 111. Na třetím místě potom Vili Formánek, na čtvrtém František Zelenka, na pátém Vojtěch Brumla, na šestém Bohuslav Svatoš, který měl ale o chvíli později takový nepříjemný dotyk s terénní vlnou, bolestivě se narazil a potom už kroužil jenom pomalá kola. Casey Johnson s Yamahou, který vyhrál poslední závod amerického mistrovství v motokrosu v penzylvánském Delmontu, brzy zaútočil na Petra Kuchaře a podařilo se mu ho předjet. Jinak Casey Johnson je v letošní sezóně v Americe velice úspěšný. Celkově skončil v mistrovství Spojených států 125 na velmi pěkném třetím místě. Vyhrál Ricky Carmichael a druhý byl John Dowd. Možná, že i tyto jezdce někdy na našich supercrossových tratích uvidíme. Zatím nám pouze Casey Johnson dokazoval, jak skutečně vypadá americké supercrossové mistrovství. A opět, podobně jako v první finálové jízdě, mu Petr Kuchař stačil. Třetí byl Travis Preston, když Jiří Dostál do druhého finále nenastoupil. Trochu problémy měl Miroslav Kučírek, který měl pád a tak klesl o pár míst dozadu. Pokusili se ho při tomto pádu předjet Bohuslav Svatoš a mladý Josef Švorc, ale nepodařilo se jim to. Casey Johnson a Petr Kuchař na Hondě dál pokračovali ve své spanilé jízdě. Travis Preston z Kawasaki se držel stále na třetím místě. Čtvrtý potom s dvojkou jezdil se svojí Hondou Vili Formánek a o páté místo bojovali František Zelenka, také s Hondou, s Vojtěchem Brumlou, který podobně jako v první finálové jízdě vedl třídu do 125 kubických centimetrů. I v této druhé finálové jízdě se na něj pokoušel útočit Rakušan Markus Mauser. František Zelenka velice překvapil svým výkonem. Trať v Bučovicích mu prostě seděla, takže jak František Zelenka, tak Vojtěch Brumla nakonec předjeli Viliho Formánka, který se v průběhu závodu trochu zdržel. A tady vidíme jasně veliký rozdíl mezi špičkovým Američanem a naším dobrým motokrosařem. Tady byl okolo předjížděn Robert Nesejt. Bylo to skutečně velkým stylovým rozdílem. Prostě Američanům stačil pouze Petr Kuchař a ten jel opravdu v plném lesku.
Tady je okolo předjížděn mladý Josef Schwarz. Bude se muset je hodně učit, ale při svém mládí rozhodně není bez šanci. I když dohnat Casey Johnsona bude pro naše motokrosaře ještě asi dlouho obtížné. Vždyť v americké Kalifornii se dá na motocyklu jezdit 12 měsíců v roce na krásných přírodních tratích i umělých superkrosech, kterých je v Kalifornii habaděj. František Zelenka se nakonec probojoval před Willyho Formánka a totéž se podařilo i Vojtěchu Brumlovi. Takže v závěru závodu jel na čele už unavený, ale přece jenom spokojený Casey Johnson. Ten také ve druhém finále byl nejúspěšnější. Podobně jako v prvním finále dojel i zde na druhém místě Petr Kuchař, jezdec týmu Honda Jihlava. Třetí byl Američan Travis Preston. A o čtvrté místo se ještě velice hezky bojovalo. Nakonec ho získal František Zelenka. Na pátém místě dojel Vojtěch Brumla, na šestém potom Willy Formánek, kterému už dýchal na záda druhý nejúspěšnější 125-kář Markus Mauser, a na osmém místě dokončil toto finále Miroslav Kučírek. Šachovnicovou vlajku viděl opět jako první Američan. Tentokrát to byl Casey Johnson. Petr Kuchař, supercrossový mistr republiky, dojel druhý, Travis Preston třetí, František Zelenka čtvrtý a Vojtěch Brumla vyhrál třídu do 125 kubických centimetrů. A Vojtěch Brumla také vystoupil na nejvyšší stupeň stupňů vítězů a dostal zlatý vavřínový věnec. Druhý byl v součtu obou finálových jízd Markus Mauser a třetí Zdeněk Kostelecký. Vojtěch Brumla tak získal titul mistra republiky v supercrossu před Petrem Bartošem, který pro zranění nemohl v posledních dvou závodech startovat. Petře, jaká to pro vás byla výzva jet s dobrými Američany? No tak pro nás určitě velká výzva, hlavně velká zkušenost, protože Američani nám tak nějak ukazují na takový těžký trati, jak se to dá jet. Myslím si, že to je jenom v tom takovýhle tratě jezdit a jezdit s rychlýma jezdcema, jako jsou oni. A myslím, že ke konci už mě to šlo taky a je to jenom v tom závodit s nima. Nicméně byl jste skvělý. Jo, no tak to musí posoudit lidi, já jsem celkem spokojený, když lituju teda té první jízdy, kdy se rozbil Jirka Dostálů. Tam jsme teda s Casem zastavili, pak jsem jel, ztratil jsem teda místo, ale já myslím, že můžu být spokojený, že jsem tempo udržel s nima a jen se dostat mezi ně. Vzhledem k tomu, že Casey Johnson dokončil pouze jedno finále, tak absolutním vítězem v součtu obou finálových jízd se stal Travis Preston. Petr Kuchař dostal stříbrný věnec za druhé místo, mimochodem je to jediná jeho letošní porážka, a František Zelenka skončil na místě třetím. Travis Preston říkal, že do Bučovic přiletěl vyhrát. A to se mu konec konců podařilo. Mistrem republiky s velkým náskokem je Petr Kuchař, který tak obhájil svůj loňský titul. Na druhém místě skončil Willy Formánek, třetí Kučírek, čtvrtý Vojtěch Brumla, pátý Petr Bartoš a šestý František Zelenka. A tak v Bučovicích jsme se mohli znovu přesvědčit, jak je supercross krásný. A tak doufejme, že i v té další sezóně vydrží hlavní mecenáš celého seriálu a my se budeme opět moci pokochat uměním našich i zahraničních supercrossařů.